Zdravíčko lidi, vítejte u dalšího mého top tenu. V tomto top tenu se podíváme na mých 10 oblíbených klasických animovaných postav. Do této rubriky nespadají komiksoví hrdinové, jen animované postavy. Číslo 10. Šmoula Mrzout. Mrzout má vzhled jako obyčejný šmoula, jenže se pořád mračí. Mrzout, jak už jeho jméno napovídá, je věčně mrzutý šmoula, který se nebojí říct před ostatními své city. Skoro o čemkoliv se ostatní baví, tak řekne, že tu věc nemá rád. Domněnka, že nikoho a nic nemá rád, je ovšem mylná, protože potají měl rád šmoulinku. Čili o Mrzoutovi tedy rozhodně nejde mluvit záporně. Je to spíš takový věčně mrzutý, ale vnitrůhodný šmoula. Číslo 9. Snoopy. Snoopy je pes, rasa Beagle, který patří Charliemu Brownovi. Oba pochází z komiksu Peanuts, jehož autorem je Charles M. Schulz. Snoopy spatřil světlo světa 4. října oktobra roku 1950. Stala se z něj nejznámější a nejpopulárnější komiksová zvířecí postava. Schulz se během jeho tvorby inspiroval Spikem, psem, kterého měl v dětství. Číslo 8. Dattel Woody. Dattel Woody je dattel menšího vzrůstu, kterého poznáte na první poslech. Nezaměnitelný je totiž jeho smích, který zní trochu až šíleně. Dattel Woody je pěkný rošťák a někdy svou chutí na dřevo rozlobí jiné postavy v seriálu. Jako malý dattel se také někdy často jeví jako snadná kořist k jídlu, ale neohrožený dattel Woody má pro strach uděláno a ze situace, kdy mu jde o život, vždycky vyvázne. Číslo 7. Pink Panther. Růžový panter nebo v originále Pink Panther spatřil světlo světa v roce 1963, když byl použit jako maskot pro stejnojmenný hraný film, ve kterém se bohužel neobjevil. Za vznik Pink Panthera můžou Fritz Flerek, Blake Edwards a Havley Pratt. O rok později se na něj usmálo štěstí, když Fritz Flerek a Harley rozhodli, že o něm natočí animovaný kraťásek s názvem The Pink Pink. Ještě ten rok vyhrál tento kraťásek Oscara za nejlepší animovaný kraťásek. Do roku 1969 bylo natočeno přes 100 kraťásků. V roce 1969 přišel zlom v podobě animovaného seriálu The Pink Panther Show, který produkovala stanice NBC. Číslo 6. Garfield. Garfield spatřil světlo světa 19. června júna roku 1978 díky Jimu Davisovi, který se věnuje tvorbě komiksových stripů. Narodil se v italské restauraci Mama Leoni kočce jménem Sonia a neznámému kocourovi. Vážil 2,5 kg a díky tomu, že se narodil v kuchyni restaurace, se mu zarily do mysli lazáně, které jsou dodnes jeho nejoblíbenějším jídlem. I když je rodina vždycky na prvním místě, majitel restaurace se musel rozhodnout, jestli si nechat Garfielda nebo zavřít restauraci. I když se to matce Garfielda nelíbilo, souhlasila s tím, aby majitel restaurace odnesl Garfielda do Zvermexu, který by mu našel nový domov. 5. a 4. místo patří Tomu a Jerrymu. Tom a Jerry, dvě nejznámější kreslené postavy, se narodily díky těmto mužům, William Hanna a Joseph Barbera. Obě postavy spadaly pod společnost MGM, tedy Metro Goldwyn Mayer. Ano, na začátku každého dílu se objeví lev v kruhu a také pod společnost Hanna Barbera. Od samotného začátku bylo zřejmé, že půjde o nikdy nekončící souboj mezi kočkou a myší. Hanna spolu s Barberou napsali a zrežírovali přes 114 dílů mezi rokem 1940 až 57 ve studiu MGM Cartoon v Hollywoodu. Dvojice vyhrála 7 Oscarů za nejlepší animovaný kraťásek, přičemž žádná jiná animovaná postava nevyhrála v historii tolik Oscarů. Seriál byl označen za největší televizní show všech dob v roce 2000. Číslo 3. Scooby-Doo. Scooby-Doo poprvé spatřil světlo světa v roce 1969 v seriálu Mysteries 5, který byl později přejmenován na Scooby-Doo Where Are You a který produkovala stanice CBS, která existuje až dodnes. Za zrodem Scooby-Doo stály spisovatelé Joe Ruby a Ken Spears. Scooby se původně jmenoval Tumač, který měl být jen do počtu, prostě pomocník. V té době Scooby připomínal křížence německé Dogy a Ovčáka. Číslo 2. Mickey Mouse. Mickey Mouse poprvé spatřil světlo světa 18. listopadu, novembra roku 1928. Za jeho zrodem stál zakladatel společnosti Disney, sám velký Walt Disney. Mickey Mouse byl původně vytvořen proto, aby nahradil králíka Oswalda, který se bohužel zatoulal do společnosti Universal Studios. Za pomoci umělce Jupe Iwerkse mohl Disney vytvořit kreslenou myš inspirovanou Waltovou hračkou z dětství, myšákem Mortimerem. Waltova žena Lillian přesvědčila svého manžela, aby změnil jeho jméno, a tak se zrodil Mickey Mouse. Spolu s Jubem jako hlavním animátorem si Walt vzal na starost režii a vytvořil kraťásek, kde měl Mickey Mouse svůj debut. Kraťásek jménem Plain Crazy. No a na samotný závěr, číslo 1,
Bugs Bunny. Bugs Bunny byl vytvořen v roce 1938 ve společnosti Leon Schlesinger Productions, která je dnes známá jako Warner Bros. V ten samý rok byl kupodivu představen také úplně první superhrdina v historii, Superman. Šlo pouze o prototyp určený pro jeden kraťásek. Jeho oficiální zrod nastal až 27. července júla roku 1940 v kraťásku Wild Hair od režiséra Texe Ervyho, ve kterém vystupoval také Elmer Fudd, který patří do rodiny Looney Tunes, stejně jako Bugs Bunny. V tomto kraťásku také padla nejslavnější hláška Bugse Bunnyho, What's up, Doc, v překladu Co je, doktore? Tak jo lidi, tohle byl můj top 10 mých oblíbených klasických animovaných postav. A jaký je ten váš? Svůj top 10 mi napište dolů pod tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi prozatím loučím a u dalších videí. Čau!